Ahoj, tak máme úterý a dneska je v Praze úplně asi nejošklivější den, který byl za poslední dobu. Podívejte, jak hrozně prší. Naštěstí jsem si vzala deštník, hezký průhledný, takže mám takový rozhled tady. Vidíte po Karlíně. A jdu dneska na odpoledne s Astor, kdybychom nám měli by nám představit nějaký novinky z jejich produktů. A celkově by to mělo být takový fajn pečující odpoledne, tak jsem moc zvědavá, co si na nás přichystali. A samozřejmě, protože jsem zase dělala spoustu věcí na blog, upravovala jsem fotky do článku o mojich oblíbených produktech, tak jsem nakonec strašně pospíchala a jela jsem autem, abych tady byla dřív. Ale ten čas, co jsem vlastně mohla strávit někde z tramvaje, jsem nakonec strávila tím, že jsem tady hledala parkovací místo. A když už jsem asi 3 našla, tak se mi nepodařilo tam zaparkovat. Což možná vystřihnu, protože se stydím za své parkovací schopnosti. Ale nakonec jsem zaparkovala, ale docela dost daleko. Takže teďka jdu a budu tam o takových 5 minutek později. Tak já vám to tam tak ukážu. Aha. A už jsme tady. A jdeme do 4. patra. Tak asi do 3. a pak poslední. Tak, mimochodem dneska mám na sobě tenhle ten kabátek z Orsay, takovýhle roláček z Reserved, kalhoty z Orsay, boty z Alda, deštník, si nepamatuju odkud je, a kabelku Michael Kors. Tady mrkvovou polévku s cashew majonézou uvnitř a řetkvičkovou microgreens a uvnitř je ještě avokádo, rajče a trochu zázvoru. A co je to roll? Takže na zdraví. Máme roll sushi. Máme tady vyloženě ro hostin. Ro přejedení. A už jsme dostali krásné štětečky a budeme se učit malovat. Už jsme si řekli základy líčení a tenka máme fresh a rodezerty. Tak já už jsem zpátky v autě. Došla jsem sem po nějakých 10 minutách. No a celkově jsem si dneska užila úplně úžasný odpoledne s Astorem, kde jsme vyzkoušeli jejich nový produkty. Dali jsme si spousta jídla, dezertu a tak. Bylo to fakt moc dobrý. A celkově jsme si to moc užili. Tak a já teďka pojedu ještě na chvilku domů, protože jsem nakonec ještě měla čas a dodělám nějak ten článek a tak a pak pojedu ještě na trénink, který mám od 6. A pokud to vyjde, tak vlastně po tréninku, který končí asi tak v 8, se ještě sejdu nějak s Jonášem, protože dneska máme 3 roky výročí, tak by to bylo blbý, kdybychom se ani neviděli. Takže doufám, že zajdeme někam třeba na véču nebo něco vymyslíme, jenom si někam sednout a tak. A tam už vás asi brát nebudu. To už je takový docela osobní. Tak jo, tak zatím ahoj. Ještě jsem pro vás rychle namluvila video a běžím na trénink, takže dneska už se asi bohužel neuvidíme, třeba vám ještě něco řekne Lucka, anebo se uvidíme u nějakého dalšího videa. Ahoj!